u nás známá výtvarná skupina Apták, za kterou můžeme vidět Irenu Slavíkovou a Hanku Slavíkovou. Výstavují u nás už po druhé. Naposled to bylo v roce 2010. Výstava byla hrozně úspěšná. Byla to také prodejní výstava a skoro všechno se prodalo, že? Takže všichni jsme byli spokojeni, protože to bylo pro nás znamení, že výstava se líbila a samozřejmě výtvarnice byla také spokojená, že něco vydělala, že? Ale zároveň vás chci upozornit, že paní Slavíková nám letos přispěla na charitu, jestli si vzpomínáte, v březnu a v dubnu jsme tady mluvili o občanském sdružení Šance, které pomáhá onkologicky nemocným dětem a paní Slavíková nám věnovala spoustu obrázků, které se velmi úspěšně vydražily a díky tomu jsme mohli velmi slušnou částku tomuto občanskému sdružení pomoct. Paní Šeligová řekne všechno, ale neřekla teda. Tak a každopádně děkuji za milé přivítání, za strašně milou spolupráci, jsem ráda, že tady se můžeme vystavovat. Ta aukční akce byla pro to onkologické centrum, tak jenom jestli můžu, je tam spousta autorů, spousta děl zajímavých různých stylů, když přijdete příště podpořit, koupit nejenom Aptáka, ale třeba i jiný obrázek, tak to bude určitě taky úžasný. Ještě tam byly nějaké dvě, tři místa v přihazovacím sále volně, tak se tam vlezete. A já bych jenom o výstavě asi řekla, že tak nějak většinou všechno máme svázené s textilem, takže i tentokrát to je, i když se bráním, tak je tam zase skoro na všem nějaký textil. Třeba v čítárně jsou obrázky namalované v rámečku s textilem, je vlastně pomalovaný i ten rámeček. Jsem se dokonale sladila, mám ze stejné látky kalhoty, tak jsem chtěla upozornit jenom. A pak vlastně v dětském oddělení je to malované na hedvábí přírodním a protože to hedvábí je hrozně živý a kultavý, tak jsme to nechali, aby se tak samovolně namačkalo, pomačkalo a žilo si dál svým životem i v těch rámečkách, že ho nebudeme tlačit do nějakého násilného tvaru. A tady vlastně v předsáli jsou fototisky na plátno, to se zase dá říct, že to je textil, a zase nějaké hedvábné obrázky a tentokrát jsou tu po dvojicích spojeny dva obrázky, takže ty lze zakoupit jenom společně, protože bychom neradi stříhali ty mašličky, co je spojujou, to uvidíte sami. Tak to je asi tak, já myslím všechno, že by to stačilo. A těší mě, že jste se přišli podívat, jsem moc ráda a se vám tady líbí. Tak a jenom nabídněte si pohoštění, podívejte se po výstavě a potom...